Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za šole splet za temné elfy. Odkrkneme kolo a uvidíme, co tady... Jak oni se jmenují? Grond? Harganet, já jsem byl tady Grond nebo Harganet. Grond byla jiná frakce. Harganet, jestli nám něco udělá, nebo jestli se stáhne. Ne, my se přesuneme úplně na druhý konec světa, abychom tady byli svědky útoku Gelta na Ostland. To dobili. Easy peasy. A teď to můžeme asi zrychlit. Koukám, říše se se svými podanými příliš nepáře. S admirálem Furionem bychom potřebovali doplnit stavy a začít to nějak budovat asi, protože těch pokladů tady není mnoho a je to projíždění tady z té zátoky, to je opravdu otřes, takže to bude potřeba nějak vymyslet jinak. A se to zase teďka přesune zase na druhou stranu, jasně, účinky obřadu končí. Atarty? Co? To je blbě napsaný a blbě oznámený. Počkej. Nová mise, jasně. Oni píšou, že účinky obřadu končí. Co tím chápete, když vám někdo napíše, že účinky obřadu končí? To znamená, že ten obřad, který vám něco dává, tak teďka jako skončil a už vám to nedává. Problém je, že ty obřady trvají třeba 5 kol, a po dobu těch 5 kol vám něco dávají. A pak je těch zbylých 15 kol nemůžete znovu jakoby vyvolat nebo provést ty obřady. Ale těch 15 kol už vám to nic nedává. Tahle zpráva, která mi to oznámila, říká, že už můžu znova ten obřad provést. Ale zní to jako kdyby teďka právě skončily účinky toho obřadu a já ho zároveň mohl provést. Což je prostě zase špatně úplně. Ach jo. Ten překlad, fakt, překlad tady ve Warhammeru 2 je trošku odfláknutý. Říkal jsem to mezi zatrpaslíky, říkám to i teďka a je to škoda. Protože vidíte, byl fajn. Nevím, jestli to dělala jiná skupina, nebo prostě jestli je to nebavilo, nebo to neznají. Co dáme? Tohle to potřebujeme, že jo? Potřebujeme. Tady je věcí, ale nemáme teďka moc peněz na to. Oni jsou součástí. Vypadá to, že jsou součástí. Velká arena má malou posádku. To mě hodí na moře, co? To se mi nelíbí. Malekit na svém ještěrovi. Tady vybavne na Ghoroza. Bof. Moving. Uhni. A... Tady to bude zajímavý. Budeme něco dělat tady. Růst by to chtělo tady začít. Ztráty? Žádné. Regimenty? 14, 16. Hradby? Nevidíme, pravděpodobně. Nevím, mají hradby oni? Norska? Si nepamatuju. Hele, pojedeme na půl cesty asi a když tak se vrátíme. To je hrozný, máme všude ztráty, ale přirozený. Máme nějaký pohyb, při kterém nemáme ztráty. Imunní vůči přirozeným ztrátám. Postavení nájezdnické. Kolik procent? 50%, takže my bychom museli dělat nájezd na svoji vlastní... Na svoji vlastní provincii teďka. T-
To... Jak to ještě nemůžu... Protože jsem v sídle, že jo? Dobře. Dáme na 50%, uvidíme, jaký budou ztráty při takovém pohybu. Uvidíme si, ale uvidíme. Uvidíme, nevidíme. Ztráty jsou solidní. 63, ale nákaza chaosu klesá. Hele, nákaza chaosu klesá. Co kdybychom prostě vydrželi a vyčkali? OK. Vydržíme, vyčkáme. Protože minus 6% je dost. Co s tebou, holka? Přepadavý. Má tři malý... Armády, já se tam nedostanu stejně na Gront. A navíc Gront má velkou posádku. Nemá velkou posádku, ale s tím, co má a s hradbama. Oh, to by nebylo dobré. Hele, tady je poklad. Sakryš. Jo, tady můžeme stavět věcí. Kdybychom tak měli na to penízky, co? Já bych chtěl začít stavět už tyhle ty budovy. To už by bylo na čase. V těch hlavních sídlech. No, můžu tohle postavit teďka. To bych chtělo. Čarodějní elfové. Jsou tihle. Co to dělá? Výhoda proti pěchotě, obražené mistrovství, úhyb. Chaňský zabiják, ježbabu a popravčí. Dobře. Tohle máme, tohle chceme a tohle... Ne. A tohle taky chceme. Takže zase jedno v Hagrefu a jedno tady. Teda jedno v Hagrefu, jedno na Garondu. OK. Ekonomický budovy by se hodily teďka. A dobře, no, tak dáme ekonomické budovy, tak budeme rozumní. Hele! Počkej, toho jsem si, všiml jsem si toho minule, nebo jsem si toho nevšiml? Kdo to je? Nebeská bouře? Co to je za frakci? To je Norska? Ne, armády odpadlíku, tam vznikla ještěři. OK. Ha! A vznikla spoura a oni jim zabrali to sídlo. OK, tak se teďka nemusíme asi moc bát. Bychom mohli jet na... Jak je tady? Jo, to je v pohodě. Pojďme hledat poklad nějaký. Uvidíme, třeba se nám poštěstí. Lov pokladu. Tak, jeden dobrý tah. Při prohledávání pozůstatků zhroucené kolonády se ze sutin ozve volání o pomoc. Uvízli pod ním lidé, přestože o jejich blaho ani tak moc nejde. Okay. Mohli by se přeci jenom hodit. Pro co se rozhodneš? Nařídíš, aby byla oblast vyklizena a přeživší osvobození? Necháš je pod spadlou zdí zemřít? Nebo zvolíš jiný postup? Ponechej jejich osudu, zkus vydírání. A vydírání, jako jak mi pomůže vydírání. Zkus pomoci, ignoruj a podívej se jinde. Zkusíme pomoci. Se pouští do práce, ale ve chvíli k tělu mi už pozdě, OK. Ano, tak aspoň. Aspoň to nebylo nic. Nic, co by nás nějak stálo, nějaký zásadní věci. Nákaza chaosu tady roste, to je blbé. Tady jsme bez nákazy už, to je super. By to chtělo hrdinu, aby šel pro poklad. Mungu, ty parchante! Ty jsi mi proklous. Oltář je sice připraven, ale tam je malá posádka i tak. Sakra kurufore, kdybychom to viděli. Vydali bychom se. Tady budeme ztráty. To se nedá nic dělat. Nedá se nic dělat, musíme opustit sídlo. Sakryš, to je velká armáda. Můžeme si přesunout Elizabeth. Nebo ji nechat na pozici. Když ji přesuneme, tak zase uvolníme prostor nebo přístup k Ašraku. Mají moc armád. To se mi nelíbí. Ne, musíme vyčkat. Musíme vyčkat. Ne, prostě mě to bude přesouvat furt, protože tam je říše vidět.
No, hurá, už zmizeli. S admirálem Furionem jsme se samozřejmě zapomněli pohnout, že? To musím dělat na začátku kole, jinak na to vždycky zapomenu. To je marný. To je marný, marný, marný. Prekérní situace. Mungové udělali obchvat. Že bychom na ně poslali na Mungy ty bestie. Hele, co kdybychom na ně poslali bestie? Druky nemají přátelé. Mírová smlouva. Z těch válek už máte co? Docela dost, že? Víš, že mě to ani teďka nějak moc netrápí? Víš, že mi to tak nějak úplně jedno? To bude bolet. Tak, oltář padne, což je blbé. Ne, ono obléhá. To mi dává šanci tam přijet. Tam jsou hradby. No nekeci, tam jsou hradby. Ta poslední dává hradby, že jo? Přidává sílu... Že bych si to taky někdy mohl přečíst, víte? Asi jo. To by taky bylo fajn, kdybych si to někdy přečetl. Okej. Když půjdu sem a pak příští kolo normálním pochodovým, nebo normálním postavení půjdu sem, tak to bude na prd. Tak se tam nedostanu, si myslím. Včas. I když, teoreticky jo. Teoreticky bych mohl, ale ještě se posunu. Já nechci, aby on zautočil na mě. Nejsme blízko. To je takový prekérní. Já chci být blízko tohohle, aby kdyby na mě zautočil, byl... Měli bychom posily ze sídla, ale zase chci být tak dostatečně blízko k tomuhle sídlu, aby tam mohl dojet to příští kolo, protože... risknem to, no, co se dá dělat. Takže takhle. Tady se formují armády. Armády se zde formují, ale my budeme muset... Oni mají pochodový a verbovací, takže my dáme normálně, tam můžeme v klidu dojít. Zautočíme na velkou arénu. To by nám mělo stačit. Sakra, úplně easy peasy. On má málo těch jednotek, no, výsledku. A má v podstatě stejný jako já, akorát naše armády jsou zkušené. Budeme to bojovat, či to nebudeme bojovat? Bojovali jsme tady? Tady jsme bojovali minule, co? Že jsme tady minule bojovali? Já chci zase se trošku posunout. Jo, minule byla velká bitva. Minule byla velká bitva, ne? A my automaticky. Já se chci trošku... pohnout. My to můžeme vykrást, obsadit, zanechat tady Elizabeth a pokračovat s Malekitem dál. Elfí sluha. Jo, to je soupenec, ach jo. Myslím, že to je hrdina. Výborně. Malekit je nejlepší. Sláva Malekitovi. Mně by se líbilo konečně snížit ty náklady na to vojsko. To by bylo fajn. To by nám docela pomohlo, jako. Tak, ty běž sem, holka. A... tady je blbej pořádek, ale to se spraví. Na Draxes. Usadíme se. Tohle jsem chtěl, výborně. Kde máme bestie, všechny naše bestie? Kde máme všechny naše hodné bestie? Kde jste?
Já zase nevidíme, hoši. Jste zase schovaný, co? Hele? Co kdybyste zautočili na tohle? Můžeme ještě s někým? Nemůžeme už s nikým. Jsem měl stavět minule tohle. To je nějaký poklad, který chceme nutně vzít. Tady je poklad. Kde je Marienburg? Tady až. Tady. Já myslím, že tady někde. Tady je... Ne, to je ten ostrov blbej, který vypadá jako poklad. Vždycky mate. Tady v tomhle pobřeží jsme nebyli, nebo u tohle pobřeží. Jenom tady je poklad. Dobře. My to asi postavíme. Tak. Kainův chrám. Co tady? Tyjo, tady toho je tolik na postavení, že nevím co dřív. V Hagrefu tedy, abychom mohli konečně... Ale jo, tak to postavíme. Proč ne? Růst. Ty příjmy bychom mohli taky trošku podpořit teďka. Tak jo. Ne, nemusíme se zase tak rozmáhat. Mám takový pocit, že budeme muset bojovat, teda muset stavět nějaké... Hele, ty bys mohla vzít ten poklad, že? Teďka, když tady nehrozí vyloženě nebezpečí. Výborně. Ty můžeš verbovat ještě? Můžeš místně, výborně. Nějaký dva regimenty by se nám hodily. Dva šípomety, pěchota je na tom jak? Jedny. Uši temnostřelce a jedny kopíníky dáme asi. Dáme korzáry. Tak, dva regimenty, stihneme to odkliknout. Či krásu, my jsme to stihli, ale on už tam vlastně není ani vidět, tak nic. On už tam není vidět, takže nás to nepřesunulo. By nás přesunulo okamžitě. Já nevím, jak dlouho to chce oblíhat. Minimálně jedno kolo, většinou trvá jedno až dvě kola postavení jedné věže, nebo beranidla, takže minimálně jedno kolo by to měl oblíhat. Co vy chcete? Dohoda o neutečení. Klidně. My si ochočíme bestie. Všechny bestie si ochočíme. To budou naši takový psi války. Agent neúspěch. Agent neúspěch, on se jmenuje tak. Agent neúspěch. Oh, mighty lord, výborně. To je krása. No, to víš, jo, tvým radám, to jo. Odhalený pokus o přepad, kde? Tady, okej. Okay. Neúspěch, agent neúspěch. Nájezd. Zrušil obléhání a dělá nájezd. Ou. Proč se tady neukazuje ta šipka? Tohle chci. Minus 6 je moc. Ne, u ní. Tak a... Dostaneme se na grond. Počkej, já to nemám opravený. Tak to jo. Budeme utočit jenom Malekitem. On tady má kovala, nějaký 4 regimenty. Grond bychom mohli... A, ne, příští kolo. Příští kolo.
Ty zales, ty přijedeš pak. Tak. Ještě tohle. 20 minut máme. 20 minut z epizody, OK. Jedeme. Ečkej, jedeme ale nahoru. Takhle. Jdeme sem, tady je poklad jeden. Já potřebuji vyléčit, jak se to léčí, sakra? Protože když... To řešil minule, nemusím být já náhodou někde doma. Asi jo. Corruption. Paseka zášti. Co v pasece zášti? A co tady? Budeme potřebovat tyhle ty ještě koňáky tady v téhle... V téhle z tý... Paseka zášti, tam postavíme tohle. Protože to je... Nepostavíme nic teďka, nemáme peníze. Máme na to peníze, ale nebudeme mít pak. Vzhledem to, že to je taková jakoby vstupní provincie, vstupní sídlo. Tak tam postavíme... Vstupní sídlo do téhle provincie, tak tam postavíme obranou tuhle tu strážní, ty strážní věže, to určitě. Tady bychom mohli postavit taky strážní věže asi. Uvidíme. Hoteku v sloupě, ale už jiná. To už je jiná ta. Počkej, a... okruh ničení. No, tady, dobře. OK. Tak jo, dobře, pustíme se do toho, já nevím, ale... To porazíme. I bez posádky to porazíme. Možná ne. Já nemám tu posádku, on byl fakt asi kousíček od toho. Ach jo, tak to bude zase těsná bitva. Některým bojím, co to dává? Zuřivost, velení. Jo, dáme to nějakým pěšákům. Jo, budou krvácet, to si pěšně budou. Mají oni průrazný? Mají průrazný, dobře. Nějaký kopeček tady. OK. Slaughter calls us. Jdeme na to, snad to vyjde. Jediný blbý je, že nemáme šípomety, to je fakt pitomý a mrzí mě to. Otázka, kam bude útočit s trollama. OK, tak my jsme se zase schovali. Dobře, aspoň něco. Tady má troly. Kam dám kopíníky, že jo? Co kdybychom... děláme to trošku jinak. Já myslím, že na střed oni nepůjdou. To znamená, střed budou tvořit naši... šermíři. Asi to dáme takhle, že jo? Tak, středem oni nepůjdou. Počkej, mohli bychom to udělat takhle. Když už, tak budou útočit asi na kraj. Co bychom to udělali naopak? Dva do středu. Šermíře na kraj. A vedle něho ještě kopíníky další. Jo, takhle. Takhle. Kušníci opět budou hrát samozřejmě zásadní roli v tomhle všem. Všem naším trumfem je jízda, která by teoreticky tady nemusela být
vidět. Temnějci. Máš rád krev na sněhu, jo? Každý máme rád něco jiného, no. Kdo jsem já, abych ti říkal, že to je divný. A že jsi pošahanej. A tebe vás dáme sem, hele, tak. Ty jsi, co ty umíš? Ty umíš střílet z kuše, ok. Takže víceméně nic moc. Šípomety by se tak brutálně hodily, já bych tak chtěl být šípomety, ach jo. Pojďte vpřed. Vy odpálíte nějaký... Ale jdou první, jasně, no. A půjdou na střed asi rovnou. To je dobrý, že jsme dali kopíníky na střed. Odpálíme nějaký salvy. Jízda se pak přesune tady tímhle s tím, pod tím vrcholkem. A oni mají tu jízdu tady. Se snaží napadnout naše křídlo. Teď nevím, jestli to vidí. Neměl by to vidět, je to skrytý. Takže buď to podvádí počítač, nebo nás... Nebo to fakt nevidí. Vypadá to, že nás chce prostě napadnout z boku, jenže už najednou zjišťuje, že tady máme 3 regimenty jízdy. A vůbec mu to nevadí. Pál, konec. Ne, pro nás sledujte. Zpět. Útok a ústup. Ne, pal. Pomalu. Ne, ty už zase dostávaj to. Výpad. Ne, ty už zdrhaj. Ten počítač, to je to, že vy jako člověk nevíte, kdy na vás někdo vydá příkaz, že jo? Jakoby hráč. Shit! To jsme prokoučovali, tohle. Jo, vy jako nevíte, kdy na vás lidský protivník vydá nějaký příkaz. Ale počítač, jakmile na něj vydám příkaz, tak on okamžitě se stahuje. To vidí. Jo, samozřejmě útočí na ně, takže vy se roztáhnete po téhle linii, vy začnete střílet na tyhle, tím je zaženete. Vy prostě musíte porazit tuhle jízdu, to se nedá nic dělat. Vy začnete střílet na tohle. Vy se přesuňte dopředu. Kde máme toho hrdinu? Tady, ty bys zpět. Vy bojíte samozřejmě s tímhle. Vy se stáhněte trošku zpět. Vy střílejte sem. Další. Sakra. Semhle. Vy utočte na ně. Vypálíte na ně? Pálej na ně, ale bohužel to nestačí. Trošku získávají na morálce. Vpřed. Sice to není zrovna ideální jednotka, ale to se nedá nic dělat. Au. No, ty si tady budou nahánět, to prostě to je nesmysl tohle. Zpět. Ty
Naši jezdci mají co dělat s těmahle jejich. Výbuch. Nevlivně jednotky naše. OK. Musíme pálit. Kde je tenhle? Sem se přesuneme. Tak. Palte na ně. Tak. Kdo za tím běžte? Odkaď to jde? To je jako jedno asi, odkaď to jde, co? Nebo je výbuch? A dáme to semhle. To je hezké. Dark Shards, musíte jít na blízko, tady se to nedá. Ty jdeš taky na blízko. Tady už je to trošku masakrózní. Jo. Zajte tam. Zajte do nich, dozad. Tak, nažeňte je a palte. Ne, vy zpět, vy se furt naháněj s těmahle idiotama. Útok, Nagarond. Druky! Ne. Neprohánějte je. Postavte se sem a budete zasypávat. Vy se stáhněte, vy se postavte sem, protože oni za váma pojedou a vy je zasypete šipkama. Tak, tady ten jeden troll, co tady dělá. Ej, bojuje s jedním šermířem a s jedním jezdcem. Vítězství je na dosah ruky. Tady jsme je uzamkli lehce. Vítězství. Přepnout, pálit, zapte jich co nejvíc. Zapte je. Tak. Jízda pronásledovat. Šup. Ne, sem pál. Výborně. My máme zbytek jízdy tady. No a prosím, to nedopadlo zase tak blbě. To dopadlo docela dobře. Jim trvá, než vystřelej. Než oni vystřelej, tak jsou z dosahu. To dopadlo poměrně dobře, tahle bitva. Hele, hrdina. Co kdyby všichni naši střelci pálili na toho jejich velče, který je jejich asi nejsilnější hrdina, že jo? Dá se to použít znovu? Nedá. OK, to je jenom jednorázový. Zasypáván šipkami. Postupně umírá. To je smrt. Tisíci řezy. Zrychlíme to, zabijeme to, co na to nezabijeme, ani kdybychom se po tento. Hele, co kdybychom ho... No, ona se tam již samozřejmě, co? Pohne, že jo? No, nic. Dobrý, končíme bitvu. Těsné vítězství. Ale jo. Já bych to možná nazval jako nerozhodné vítězství, ale jako nerozhodné. Že nebylo rozhodné. Ale nebylo ani těsné úplně. Já myslím, že jsme to měli v kabeli docela jako v pohodě. Jízda se úplně krásně osvědčila. Ty výpady. Jediný problém samozřejmě máme s tou jejich střeleckou jízdou, ale myslím, že jsme našli zajímavou techniku na to, že postavíme dva střelecký regimenty temnostřelců
a vylákáme tu jejich jízdu pomocí naší jezdecké jednotky. Oni mají krátký dosah, jo, ty jejich jízdní střelci. To znamená, my prostě jakoby uděláme výpad. Ono stačí dát rozkaz k útoku a ten počítač hnedka ví, že na něj útočím, že jo, tak hnedka stahuje tu jednotku. Což je prostě absurdní, ale budíš. A pak se zase stáhneme a on nás bude pronásledovat, protože po nás bude útočit. Na nás bude útočit. No jenže on se dostane mezi tím na dostřel našich temnostřelců, ty vypálej salvu, ta salva je docela smrtící, zvlášť se dvou regimentů a jezdický regiment má smolíka. Jo jo, kdo by dělal největší problém? Trollové samozřejmě, no. U těch trolů strašně záleží, jak máte rozestavený svý jednotky, jestli máte kopíníky zrovna na tom daném místě. Tady my to máme půl na půl. Kdybychom měli šípomety, tak je to úplně easy peasy bitva, ale ty kopíníky jsme měli rozestavený tak nějak jako cik-cak, což nám někde pomohlo, někde nám to ublížilo, těžko odhadovat, kam zrovna on se rozhodne. Navíc on se může rozhodnout zaútočit samozřejmě tam, kde nemám kopíníky, že jo? To je ta výhoda toho útoku. Ale jo, jo, jo. Možná je lepší fakt to dát jako cikcák, jako kopíník, šermíř, kopíník, šermíř, kopíník, šermíř. Protože pak je můžete rychle prohodit. 17% doplnění stavu je krásný. To bereme. A nevím, jestli ho budeme dorážet. No nemáme na to pohyb, každopádně. Dorážet to by bylo drahý. Asi úplně ne, no. Můžeme se vrátit zpátky. No, byli jsme kousíček od toho sídla, no. Vrátíme se v rámci sídla. Jak je tady pořádek? Počkej, co ono to dělá dál? Tohle sranda. Jenom pořádek 10, aha. No vidíte to, tady by se pak hodilo tohle, co kdybychom teda měli. Nic. Pokračovat budeme příště, helejte se. Pokračovat budeme příště, máme to rozjetý docela dobře. Tady s tím jsme hejbali. Jo, hejbali. Víceméně se vším jsme hejbali. A zbývá jenom pár věcí dodělat, než... A, tohle, třeba tohle. Co to bude? Ne. Aspoň 1500. Nevadí. Máš temný úděl, no tak to je super, to jsme z toho všichni úplně na větvi. Tady poklady nejsou, tak to si na to můžeme asi nechat zajít. Chuť! No, i když mohli bychom se vydat sem a zabírat tady ty sí... Oh, mohli bychom se tady vylodit někde. Dobrý, super, necháme to na příště. Ježiš, tady zase hodin. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a zašlo Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.